Já dole, ty nahoře. Jej, taky. Jo. Jsem měl asi počkat. Tady potřebuješ mít rychlost na ty kameny. Oni taky jedou. Jako tohle, co tam vyjedeš za suchá, vole. Je to rozezna hovno. Co to vyjedeš za suchá, vole? Já to nejedu. Jsou tu rokly, vole. Já nevím, něco. Tak tady to teď. Jdeš? Já jsem tady připravil trasu. Dobře. To za tak dlouho, ty vole. Ta technika je složitá, no. Dobrý. Wow. Tak ty pičo, dobře. Hej, tak ten to zabil jak svině. Víc plynu. Jedeš? Jedu. Pravo nebo levo? Pravá je lehčí, o hodně. Dávej, pojď.
Máme to. Pojď mu! Dej mu napít, oh. Ale dobrý, ne? Pěkný. Ale polepšil jsem se. Tak o 5 metrů. Dáme potok, ne? Odsaď dáme, ne? Tady to. Ty vole. Ty vole. Se dlouho neobjímal s někým? Tady mě něco rozhodilo, vole. Tady to, vole. Kořen. Oj. To tady je zase ta nový městečka? No, tady si udělali tu tráť, ne, malinko. To je možná zkusit jump, kámo, tady jako na druhou stranu zpátky.
ty.